Dobrý den lidi, dneska jsme tady a budeme zabíjet Jeffy. Pokud znáte hru Jeff, tak víte asi o čem tohle stoje. A teď jsem si tady postavil takovou bejsku. máme tady takovouhle bejsku s klukama. Se mnou a opět GG manem. Nečekaně GG. Tuhle celou hromadu těch prken. Jo. Tak to je moje bejsa. Tam jdu dovnitř. A máme tady už docela OP věci, už tady hrajeme nějaký ten pátek. Tady budeme... To bude, no. Je tady už Tady já na ně můžu a oni na mě ne. No právě říkám. Tady to je mega... Počkej, já možná střelím, já do nich jdu. Tomu. Ukážu vám naší Jeff strapku. Jaký mob trapka v Minecraftu, takhle Jeff trapka. Tady si dáme F5, vezmeme si zbraň. Ten Jeff na nás teďko nemůže. Kdyby ke mně šel. Tak na bojec na mě nemůže, ale já na něj jo. Prácha. Jo. Oni teď jsou mochna. Tyčko hodná prácha. Kdyby tady byli, tak vezmu svoji zbraň. On to má nejlepší skin. Kamu oni zničí bejsku. Tady máme nějaký jídlo. Já tady dám nějakou zásobu jídla, aby jsme se mohli jídlo tady. Tady kusí. Jsou tady, tak to si beru. Tady jsou maka hodina. Rázo mi to blokuje. Oni to tady koukají ničej. Tam na. A zapíraj, kámo. Pojďte do něj. Tady, jo, proti tady jsme tady. On teče, hoď mi zbraň. Já mám 0 nábojů, ona je k ničemu, ale klidně. Počkej, tady je anime. Tady taky, jak nemá 0 nábojů, taky nepotřebuji. Jenom na naší tu. Gun. Teď nemusí se Já ho tady chci dobít, ale... To pak je to kátu, jak je. My tady společně s Jížděmenem, i kdyby vám to nedošlo. Musíme se tady... Jo. Kámo, musí to tady podníčet. Já to tady akorát vylepšuju. Tohle nám asi jako... To nám asi jako stačit bude. Kámo, to je ještě lepší Jeff trapka než ta stará. To je ještě lepší Jeff trapka, kámo. Já jsem našel mega dobrý bůh. Teďko na ně můžu úplně easy. A mám 2 náboje ještě. Adam, já mám 2 náboje. Chceš tu zbraň? Má 2 náboje. Tady máš. Tak si můžeš vzít, máš ji na zemi. Mezi tím tady vezmu jídlo, kdyby se měl hodit. Vybílím tady Adamovi jeho sklad. Nice. Já už ti tu pampu nevrátím. V pohodě, plně mi nevracej, stejně jsem ji chtěl. Tam jsou na střeše. Jsou na střeše, jo? Tak to jdu na ně. To je tady takový To je naše stará dobrá děvstka. na střechu. On se ještě uvidí. Já už se budu tam jít. Pojď. Nemůžu. To mám 7 nápojů. Dáš mi zpátky, to mám. Na. A náhodou, kámo. Tohle. Já jsem tady měl takovou vysílačku. Kámo,
A já by se mě pátají sánkám. Já nevím vůbec, co mám dělat s těma prasama, jako. No my tady strašně moc, nevím. To nejseš pak tomu pak. Mám tady 77 dolarů. Já nemám páčidlo. Abych vás, ale já nemám páčidlo. Musím zapadá, tohle bude sranda pro vás, lidičky. Já tady celou tu asi 2 minuty. No, on určitě bude se pohledkat. Tomu tady budeš má moje SPGčko. Dej mi ho. To je tady ta vysílačka a může se teď portovat pryč, Borec. Tady tu vysílačku, chci, kámo. To byla moje. Já ji tady nikdy vyhodil. Počkej, já mu napíšu. Drop SPG. To je moja. Já jsem si vždycky myslel, že ta vysílačka je k ničemu, já jsem už ji několikrát měl. Tak to je nejlepší věc. Ty můžeš portovat díky ní. A můžeš se koukat, kde jsou jazzové a kde ne. Dostali se k nám. Zabijte to. Nemůžu. Promiň, kluci, já jsem umřel. Jaký? Jana, jsem tady skipka. Tady páčidlo, Jana. Tak, páčidlo. To je super čas, kámo. A to co? To je čas. To je velký špatný. Mám kladivo. Jaký? Hej, kámo, já mám den 1 zase. Hej, Mám ten kámo, kdy zase bude den? Nevím, mě to nebaví asi, hele. Kámo, pojď ještě hrát. To je super čas. No co stane, když ho zabijeme? No tak hrajeme. Oni pohrajou. A koho zabijete? Super Jeff. Odrážíte, kde ty seš? V té vesnici. kámo. V té vesnici. Super Jeff, to je taková věc, která tady furt křičí a zničila nám celou bejsu. No, jo, a zničila nám celou naši bejsu. Jo, zničila. Protože super čapy nejsilnější od nich. Vypadá to, že jo, ono zničila celé, doslova tam nic nezůstalo. Já ho slyším super čapa, kluci. Já nic nevidím, kámo. Já taky no. Si vám baterku, no. Moje baterka ale nefunguje. Jo, funguje. Tak já To je naše bejsa! To je naše bejsa! Stará. Ty vado, to je pěkně dobytá. To nechoď tam. Jak to? Nechoď tam. Tady jsou prostě díry v tom úplně. Kamu jsem Se neopraví už. Kluci, na opravím, potřebujeme jinou. To neopravíme, no. Jsem v té Já už stavím bejsu. Jo, kde? V takovém velkém baráku. V té vesnici postav bejsu. Postáváme to u nemocnice. Ne, ve vesnici. Nebyli na spawnu. OK. Čekejte, já jsem u nějakýho, to u takovýho. Jestli vidíte silnici, tak musíte jít po silnici. Musíte jít po Já jsem silnici. u warehouse. Nazdari! Tu jsem poslední přeživší. Jdem dostavit naší bejsu. Jo, ale to už neopravíš, kam. Ona je tam, ona je celá... No, A jo, tam jsou kesové. Chceš věc naší bejsu, to není naše bejsa. Chceš věc Kde na... je? Tak já ti ukážu. Lidi vám ukážu, co se stalo s naší bejsou ze začátku videa. jo, dostav. Vidíte mě všichni? No, Ne, nevidíme. já vidím jenom Adama. Tak já jdu za váma. Tudy. Ne, jde. Adama! Ne! Jdi tu pouštíš!